Já vás vítám na mé krátké přednášce o OpenQA a jak jsme do toho dali Selenium podporu. Mé jméno je Ondřej Holeček, pracuji jako senior software engineer v SUSE Linux tady v pražské pobočce. Na OpenQA jsem ještě před půl rokem dělal celkem aktivně, teď už jenom nějaké drobnosti, co potřebujeme pro testování. Tak v prostředí, kde se já pohybuju, tam už ta nějak člověk si myslí, že o OpenQA se učí na základních školách, načež jsem teda zjistil, že není to tak populární, jak jsem si myslel. Tak za začátku to dám v rychlosti nějaký úvod vlastně pro ty lidi, co vůbec OpenQA neznají, tak o co se vlastně jedná. OpenQA je vlastně takový nástroj pro release engineering, pro release manažera. Když jsem začal před lety o OpenQA přednášet, tak jsem tomu říkal testovací nástroj. Následně docházelo k různým nedorozuměním, co všechno od toho můžeme čekat. A tím, že to vlastně je, co je cílem, co je designovým cílem toho systému, je bylo pomáhat release engineeringu a dělat nějaké systémové integrační akceptační testy. A není to zase na druhou stranu vhodné, úplně super pro unit testy, pro během nějakého rychlého vývoje, tak je na to potřeba dívat se jako release management nástroj. Používáme to na OpenSUSE Tumbleweed, OpenSUSE Leap, Fedora to používá, teďka začíná i používá to i Debian. Ale nebudu přichodit až do toho, co všechno umí OpenQA, co všechno jako systém. Podíváme se rovnou, co zvládají, co znamená OpenQA testy vlastně, co OpenQA přináší. V těch testech, co je důležitý, co je největší zaměření OpenQA je, že to testuje z pohledu toho, jak ten software používá člověk jako uživatel. Takže je to zaměřený na nějaký testování, zároveň i user experience. Je to univerzální s tím, že on vypustí se tam v typickém případě nějaký virtuální stroj, systém se k němu připojí VNCčkem a sleduje, co se děje vlastně jako na grafickém výstupu a interaguje s tím systémem čistě, jako kdyby simulovalo mačkání kláves, hýbání myší, klikání, kam potřebujeme. Co je takový celkem unikátní v rámci testování software. Kromě toho můžeme dělat multi-machine testy, můžeme dělat testovat client-server model, případně nějaké sériové, kdy jeden test využije výsledky předchozího testu. V případě třeba například dáme jeden test, který nám nainstaluje ten stroj a potom máme další testy, které testují už na nějaké nainstalované bázi. S tím souvisí i nějaké pokročilé síťování. Používáme to například při testování Pixie bootingu, jestli všechno funguje tak, jak má, už od základních služeb až po vlastně finální aplikace. To podpora více architektur, to už je spíš pro enterprise segment, řekněme. Máme podporu S390, PowerPC, to běžně úplně není. V případě OpenSUSE, Tumbleweedu a Archu testuje se jenom intelácká architektura, respektive 64-bitová architektura u Tumbleweedu 32 bitů, ale to je vedlejší. Protože v případě třeba Tumbleweedu máme k dispozici 100+ testů, je potřeba to nějak rychle dát, máme tam podporu scalability, několik workerů, aby se ta zátěž rozložila mezi více workerů a takový detail. A to poslední, to se netýká úplně testů, integrace s architekturou. Máme podporu pro Fedora Message Bus, posíláme eventy a stejně tak na RabbitMQ. Připojíme se na RabbitMQ Broker a tam taky posíláme, jaký test skončil, s jakým výsledkem, jestli někdo přidal komentář, co přidal a případně takové další věci. Ale teď to bylo všechno k OpenQA. Podíváme se, jak když chceme, tím, že OpenQA umí testovat, testuje to jako user experience, jak bylo původně, když jste chtěli testovat webovou stránku, jak princip byl nějak podobně. Je to teda snippet jenom kousek kódu, který používá test API,
naše. I když je samotné testy jsou psané v Perlu, nemusíte se toho nějak bát. Celé ta test API jsme psali takovým stylem, aby i člověk, který nezná Perl, mohl to psát jako doménově specifický jazyk. Jo. Tady ta ukázka, co je, nastartujeme si Firefox, koukneme se, jestli ten Firefox už nastartovaný, jestli tam se načetla správná stránka. Najdeme si pomocí toho assert and click, kde je jenom ten část pro URL, zadáme tam nějaké URL s tím, že se tam zadá jenom enter a sledujeme, co se změní na stránkách, co se změní na tom, na obrazovce. Když to napíšete tímhle způsobem v standardním OpenQA, objeví se tam několik chyb, jako ne přímo syntaktických, ale například, když nějakou dobu trvá, než se načte stránka, tak ta OpenQA, protože mapčuje obrázky, když budete hledat jenom nějaký speciální logo nebo něco takového, tak ona to může najít dřív, než ta webová stránka se úplně načte, takže musíte přidat nějaké sledování, jestli se ještě stránka načítá nebo už je načtená. Není to úplně optimální. A další samozřejmě problém je, když ta stránka je dlouhá, musíte scrollovat, abyste našli to, co chcete. Takže posílat třeba page down, anebo hejbat myší. Na druhou stranu v Seleniu, tohle je ukázka, jak to vypadá ve skriptu, který testuje OpenQA samotný. My používáme Phantom.js na testování web UI pro OpenQA. Tak tady je vidět, používáme v Perlu Selenium Remote Web Driver. Tam naštěstí tu stránku a máte přímý přístup k tomu DOM stromu té stránky. Takže můžete pomocí názvu elementu, CSS lokátoru, XPath hledat, co chcete. Můžete vykonávat JavaScriptové operace, čekat, jestli už jste načtený i s vykonaným JavaScriptem. Cokoliv je na ten web, je to samozřejmě mnohem příjemnější. Tady je to v případě ještě smíchaný s test more perlovským modulem. Od toho jsou tam ty OK i ty standard testovací dotazy. Tak my jsme chtěli právě, protože aktuální produkt, na kterém pracuji, je SUSE Manager, kde hlavní část je dělaná přes webový interface. A my jsme začali, protože potřebujeme multi-machine testy, dali jsme to všechno do OpenQA a zjistili jsme všechny ty problémy, co OpenQA s testováním samo mělo, tak jsme potřebovali tohleto dostat nějak do našich testů. Když se budete o něco takového pokoušet vy, tak je potřeba vědět, jak ta architektura vlastně vypadá. Takže takováhle je vlastně adresářová struktura toho testu a nebo ta architektura také. Úplně nahoře vidíte main PM, to je takzvaný, to je v každém testu, tady to je vysvětleno. Main PM je testovací loader, tam dáte prostě, který další testový moduly chcete načíst pro prodané proměnné nebo pro daný běh toho workeru. V adresářech tests je tam adresář, kam dáváte perlovský moduly, které obsahují ty testy. Jedině tyhle dvě položky jsou naprosto povinné, bez toho se to nerozeběhne. Když chcete testovat jenom command lineový interface, stačí vám tohleto. Jakmile budete chtít obrázky, potřebuje tam adresář také s needlama, což jsou to needles. To jsou obrázky, podle kterých OpenQA porovnává, jak ten výstup má vypadat. A později je tam adresář lib, tam se dávají knihovny podpůrné a data pro statické data, která si můžete stáhnout na ten stroj, který se testuje, případně nějaké RPM, třeba jestli máte něco navíc, co potřebujete, co někde jinde není. A poslední, co je products, to je spíš, když chcete mít jednu bázi, jako jeden formát testů pro více různých produktů. My to používáme v SUSE, že máme testy jsou jednotný pro OpenSUSE i pro SLES, Enterprise Linux, a v těch produkts máme jenom jiný test loadery a jiný needly, které jsou individuálně pro OpenSUSE a individuální pro SUSE Linux Enterprise Server. Co nás z tohohle zajímá, je adresář lib, kam se dávají právě podpůrné knihovny. A specifikum je, že když to
test loader když začíná pouštět testy, tak automaticky to přidá do zavináč ins, což je vlastně pole v Perlu a obsahuje adresáře, ve kterých Perl automaticky hledá soubory, když je snažíte inkludovat. Takže vy napíšete svoji perlovskou knihovnu, není žádný API, není potřeba nic, jako, nic, co by se museli nutně dodržovat, jenom prostě napíšete si perlovský kód, dáte to do toho adresáře lib a z perlovského těch našich zdrojáků automaticky můžete zavolat pomocí use, to je vlastně perlovský include, a používáte veškeré funkce, které si tam buď exportujete, anebo když je to nějaký objekt, tak si ho můžete instantovat. Jsou tam v tomhle adresáři, když se podíváte na naše testy distry OpenSUSE, najedete tam základní testy, jako base test modul, OpenSUSE base test, X11 base test. To už jsou moduly, které jsou pro, ze kterých můžete jako dědit ty vaše testy a ty mají povinné API, to už, nebo aby to už není tak volné jako samotná podporovaná knihovna. A naše Selenium knihovna, kterou jsme tam přidali, můžete ji najít na GitHubu. A stará se o to, aby vám celý ten stack nastavila, takže protože na tom samotném stroji, který testujete, SUT, System Under Test, potřebujete mít, aby vám tam běžel Selenium server, pokud ho nemáte jinou možnost jako nastavit. Naše knihovna, zavoláte install Selenium a to vám tam nainstaluje samotný Chrome driver, Chromium, který to používá, knihovnu Selenium server, to stáhne z statických dat, z data, protože tu tam dáváme jako Jarko, to máme z upstreamu stažený, to nestahuje z externí sítě. To všechno vám nastaví, server spustí, zjistí, jaká je samozřejmě IP adresa toho testu, toho stroje pod testem, toho testovacího stroje. A na to vám to pustí a vy potom v testech jenom jednotlivých chcete, řeknete, potřebuju driver a ono vám ta knihovna vrátí. Jo, tady je Selenium driver a můžete k tomu přistupovat už pomocí toho, jak jsem ukazoval v předchozích screenech. Kromě toho tam můžeme dávat jakékoliv libovolné helper funkce. Zatím tam máme jenom nějaký, který čekají, když trvá nějakou dobu, než se ta stránka zobrazí, tak máme tam tyhle ty pomocné. Jak to teda vypadá dohromady? Tohle už je kombinace vlastně z našeho testu, to už je aktuální kód z našeho testu pro SUSE Manager. Tady na začátku je od Selenium driver, to vám vrátí přesně ten driver, co chceme. A ty bariéry, co jsou, to už je součástí OpenQA pro multi-machine testy. A to vlastně vytvoří bariéry, aby ty jednotlivé testy na sebe mohly čekat a byly synchronizovaný. Potom máme zase Selenium útržky, který prostě hledá nějaký link, který se jmenuje Pending Minions, protože to je testování saltu, kolik dlouho to má čekat, kolik opakování. A potom na to klikne, když to najde, nebo čeká potom na XPath. To jsou prostě standardní funkce Selenium, co má. Save screenshot, to je zase příkaz pro OpenQA, že uloží screenshot tak, aby to mohlo být vidět. Co chcete. Apply high state, to už je funkce, kterou máme v našem testu, kterýho jsme zdědili, protože používáme také navíc rozšířené testy, než nejen ty klasické OpenSUSE. No a nakonec je čekáme na nějakou synchronizaci, na nějaký barrier weight. Vlastně všechny výhody, co má OpenQA i Selenium, tak jsme je takhle namáčkli do jednoho souboru. Tohle se takhle nepustilo, ale já vám ukážu jedno demo, kde to je. Tak. Je to jenom v rychlosti, tohle je vlastně záběr z našeho testu. A
nebo je to za chvilku to přepne na grafiku. Na začátku přidává nějaké repozitáře, které potřebujeme. To dělá tohle z toho registruje OpenQA samo tento video. Tady instaluje Seleniovský server, vypíná screensaver, aby se nepustil, tady ještě ne, ale za chvilku to vypne screensaver a tady to už zase řídí Selenium samo, klasický Chrome driver, a co potřebujeme, kliká, kam chceme, hledá, co potřebuje, pracuje s tím, a potřebuje nainstalovat další balík, přepne se do OpenQA, přepne do root konzole nebo textové konzole, vrátí se zpátky. A bylo to jenom 5-minutový demo, ale takhle to vlastně, můžete se to koudívat na stránkách OpenQA, OpenSUSE.org. Tam teda není Selenium ještě používaný, ale takhle to tam. Pardon, dobrý. Takhle to tam funguje. A máme posledních 3 minuty. Už jenom stačí do budoucna, co plánujeme. Samozřejmě rozšíří to nějaký helpry, protože tady ten Selenium je zveřejněný před pár týdny, takže se to samozřejmě bude rozšiřovat jenom v utilitách, co budeme potřebovat. OpenSUSE padla nějaká idea, že bychom rozdělili, protože těchhle z těch podporů, těchhle knihoven a různé činnosti už máme v distribuci docela hodně, tak panela myšlenka, že to budeme rozdělovat, aby to bylo jednoduché použít i pro třeba například na straně Fedory nebo Debian, že by si vzali, nemuseli brát individuálně jenom PM soubory jako perlovské moduly, ale že by byl přímo repozitář jako nějaký add-on pro testy a podobně. A minulý týden na SUSEconu jsem se bavil s lidmi od Microsoftu, kteří, nevím, jestli to Microsoft Windows 10 exportuje WinUp driver, který implementuje taky JSONWire protokol, úplně stejně jak Selenium. Takže čistě teoreticky by se mohlo tohle vzít a neinstalovat Selenium, Chromium, ale připojit se přímo, pustit na Windowsech jejich WinUp driver a připojit se k tomu. A kromě toho, že OpenQA už teďka Windowsy testuje v rámci klasického screenshotování, tak by nebyl problém to pustit pod tímhle s tím. A tím se dostává na otázky. Máme nějakých pár minut. Jestli nějak. Moment. Jaké verze Perlu jsou podporovány? Všechno píšeme v 5.18 verzi, ale na všechno novější. Ono by to mělo podporovat i starší trochu kvůli SLESu, na kterém to běželo, který měl 5.12, ale standardně používám 5.18 a vejš. Když jestli už nic není, tak vám děkuju za pozornost a těším se.